dámy a pánové. Rád bych vás přivítal na křtu opravdu jedinečné záležitosti. Raději zešlete v divočině, totiž to všichni dobře víte, vyšlo nám to nejprve jako kniha, ale teď vychází jako audio kniha. V čem je to jedinečné, to si povíme. My jsme možná měli začít tím úplným začátkem, kde vznikl ten nápad vyspovídat a najít vůbec ty lidi. Všiml jsem si toho, že tady s náma žijou lidi, kteří se na nás dívají z různě dalekého pozdálí, někteří z hodně dalekého, že třeba vůbec nemají identitu, zakopali občanku, neexistují, nemají sociální a zdravotní pojištění, některý ho má, jsou nám trošku blíž. Začal jsem se stýkat se samotáři šumavskými a pak nejen těmi a zjistil jsem, že to jsou velmi rizí a kvalitní osobnosti. Obědovateli tím pánům vám přišla ta nabídka. Překvapilo vás, že máte nějakým způsobem jako audioknihu stvárnit knižní rozhovor? Dělal jste někdy něco podobného předtím? No tak já obyčejně pracuji v Českém rozhlase a tam tyhle typy věcí trošku děláme, ale musím přiznat, že ten materiál, se kterým se tam pracuje, je přece jenom dost takový svérázný, takže jsme se k tomu snažili od začátku přistupovat i tímhle způsobem, aby tam ta divočina trošku zůstala, jak vidíte. A mluvil jste tady do toho hlasového castingu, měl jsem představu, že já bych chtěl být jako Igor Bareš. Pan režisér říkal, jaký herce osloví a pro mě to skutečně bylo jako radostný ctí. No a jaké to bylo pro Igora Bareše namlouvat autora? No, pro mě to, ta forma byla poměrně těžká, protože já jsem samozřejmě jakoby nestíhal slyšet ty odpovědi těch respondentů. Takže já jsem vlastně kladl otázky, které často byly ve formě holé věty. A slyšel jsem jakoby třeba jenom konec té odpovědi a podobně. Takže jsem musel vyvinout jistou jakoby citlivost, aby ten dialog do sebe prostě zapadl. A musím říct, že tuhle tu knížku já jsem vnímal úplně od začátku, když probíhala reklama někde v Metru, tak jsem si říkal, to je sakra dobrý nápad se těmhletěm lidem věnovat, protože ze svého mládí pár takových lidí znám, ze svého tremského období z východních Čech, když jsem se to volal s batohem, tak jsem jich pár takových nepotkal. No a jsem hrozně rád, že vyšlo druhý nebo i třetí díl a doufám, že to nabíde i audio podobě. Jestli teď trošičku se dohodl otázku, já jsem se Leoše Nohy chtěl zeptat, jestli právě je, do jaké míry je to? Děkuju. Herectví, do jaké míry hrajete a do jaké míry se snažíte o tu civilní polohu, ale tak přece jenom to musí nějakým způsobem převážovat to herectví, musíte se cítit do toho zpovídaného. Tak to určitě, ale samozřejmě tam je velká práce Tomáše, že celkem určitě, nebo já teda určitě jsem tam docela brklal, takže Tomáš celkem citlivě mě vedl a když mě pochválí Igor, tak to asi nám pomůže. Vyzkoušel byste si to někdy na nějakou chvíli? Já mám pocit, že já si myslím, že z nás má takový sen někam zmizet, aspoň na chvíli. Jako toho, koho jsem četl, tak myslím, že jsme se jako docela stotožnili. Koho jste četl? Toho Tonyho. A vlastně spoustu věcí, které on tam sděluje, tak já cítím úplně podobně. Paní Cibulková, snad se nebudete zlobit, když budete tak někde, vy jste se zřekla honoráře. Co si to dovolujete? A proč? Proč jste to udělal? No, těch důvodů asi bylo víc. Já si nesmírně ctím toho, že tím pánům vlastně bylo první vydavatelství, které akcentovalo čtení vlastně ještě než došlo k tomu komerci, zkomerčnění a tak dále, a širšímu objemu, tak natáčelo vlastně audioknihy nebo četlo knihy pro nevidomé. A vlastně oni byli na začátku, za prvé, za druhé, celý tenhle počin je neuvěřitelně silný a krásný, co se týče symbolu svobody. Prostě mluvíme o svobodě, a tak jsem k tomu připojila svoje svobodné myšlení, když tedy žiji téměř v Praze, sice na okraji Prahy a už jsem taky Polákem, ale prostě moje svoboda myšlení je o tom, že se prostě zřeknu honoráře ve prospěch lepších věcí.
Paní Macháčková je velmi přímá, velmi strohá v tom vyprávění, velmi obyčejná. A tím, že jsme poznamenáni samozřejmě herectví, máme tu tendenci, jakmile se nám dostane text sebe naléhavější do ruky, tak už máme pocit, že tomu musíme něco přidávat a tady nebylo třeba. A ona vlastně, ta její naprosto zřejmá stručnost na tom byla nejkrásnější. To proti, pro mě třeba byl, to byl jako první novum, se kterým jsem se nějakým způsobem naučila to nějak předat. A tu obyčejnost vlastně, to jako kdyby to skutečně říkala ona. Ale já jsem chtěla jenom připomenout k té svobodě, o které se tady mluví a která je na tom právě přepůvabná a kolikrát má pochopitelně, má obrovskou sílu, ale občas i ten nahý zadek, protože ona nechodí sama, ale to je na té naší volbě, to jsou ty naše právě nejcennější hodnoty, které možná, oč jsme svobodnější, tak nám ty ostatní závidí, protože jsme se nenechali zavřít do té komerční škatule. A já teď díky tomu, že čtu Tarkovského, jistě víte, že ta kniha nedávno došla, tam je nádherná pasáž, kdo viděl Stalkera, asi se to čte Stalker, správně, tak tam má spisovatel přenádherný monolog ke konci. Já ho samozřejmě nebudu říkat celý, ale řeknu tu nejpodstatnější větu, jestli ji dám dohromady. Celý život jsem se snažil tvořit, abych já i svět kolem mě byl lepší. A zatím oni přetvářeli mě ku obrazu svému. A to je to, o čem vlastně mluvím. My už nemusíme hledat izmy, si myslím, a nemusíme to svádět na žádné ideologie. Na nás ta komerce takovým způsobem se podepisuje, že tohle je odpověď asi ta nejprostší a nejkrásnější.